Naše byly rozvedený, neříkám, že úplně nezdíleli to moje jako nadšení, to ne, ale bylo jim to tak nějak jako jedno. Prostě, jestli to chceš dělat, tak si to zkus. Tak jste šel sám tam? Jsem šel. Ano. My počkáme v klidu. Mám to vyřídit? Ne, dobrý. Jako, jestli je to důležitý, tak to vemte. Nebo jestli berete antibiotika klidně, jako... Nebojte se, to nebude žádná veřejná hamba, tohle vystřihneme všecko, ale vidím, že to je důležité. Jestli chcete odejít, tak radši teďka, než potom. Jestli vás volají, co? Já si myslel, že ho mám vyplý. Jo, jste si to myslel, ano. No, já mluvil o těch problémech seniorů, já jsem o tom mluvil. Ne, tak už jste to típnul? Dobrý, no jasně, v pohodě. Víte, co je nejhorší? Že teďka vůbec nevíme, o čem jsme mluvili. To je. Já to vím. Jo? Já, tak já Jakub to ví. Já se pamatuju. Na co tak. Jsem se to chytrýho ptal? Ptal jste se na to, jestli mě přivedli rodiče za ručičku na ten casting. Byli rozvedený. No, takže já... Dobře, dobře. Jsou pořád.